Drž se hezky. Houpeš se pěkně. A chytej to. Maru, houpačka. Opatrně. Drž se, Maru, hezky. Drž se pěkně. A tam na mě počkej, Maru, jo? Se zvrátil na houpačku. To je perfektní. Hezky se drž. Drž. Pořádně. No a houpej se. Ale drž se pevně. No, Maru, pozor. No, za to se drž. Jdeš na dřívka, Maru, hrát? Hraj! Poběž za mnou, Maru. Za tátou poběž. Výborně. Výborně běžíš. A zpátky.